tak se vyděláš prdel, tak. Že jsi zhulenej nebo co na piči? Máš vlavy, vole, čabajku. Ale musíš to zlomit, jinak to netočí. Petrží. Co tam zase chceš dávat? Oh, Jesus. A dojel. Já jsem ještě Dej to, fakre. To naloupl. Do toho šitu. to ne, dneska ještě ne prostě. Tak jo, tak já tebe dám 3 Ještě není všem dnům konec. Já dám před tebe 3 můžu? Dělej charge. Pojď, 3-6 mafia. On to dal. Jo, ale já mám natočený jenom tebe, vole. Jenom mě, Jo. to nevadí. Pojď, Bubo. Dělej, lupej. To nevadí, že natočím jenom mě. Crazy. Homie. Já, prosím, já, no. Jo, to se mi strašně líbí. Asshole má shit. Jsi z toho spokojený? Hej, ty vole, Happy elefanteský, moc to nevydrží, co? Ne. Já jsem to chtěl vidět těch masek. Já jsem tam šel, nevím. Jedeme. Ty vole. To dřív zlomíš za strek, vole. Já radši to zkoušet nebudu. To jsou aspoň pičo koloboty, vole. Kde je ten fucker? Je tady.